Furt nějaký problémy se zubama a nevím prostě. Zdravím všechny, vítám vás v dnešním videu. A dneska je to takovej life update. Shodou okolností, je to úplně brutální náhoda, ale já jsem koukala, že přesně před rokem, myslím si, že fakt jako to byl snad i úplně stejný datum, jsem vlastně točila taky takový jako life update, ale tohle si myslím, že bude lepší a rozhodně bude pozitivnější. Protože tehdy jsem otočila, když jsem zjistila, že mě nevzali na tu psychologii, nevěděla jsem, co mám točit. A co teda je taky společný, že já jsem předtím zvuk nahrávala na mikrofon telefonu a tentokrát opět zvuk nahrávám na telefon, protože jsem doma, nemám tady mikrofon. Já jsem přemýšlela, jestli tohle video mám pojmout jako Q&A, ale pak jsem si říkala, ty vogo, já nevím, jestli ty lidi jako pořád baví Q&A, protože je to takový, jako prosím, napište mi nějakou otázku, prosím, zajímejte se o mě, což já nechci. A taky nevím, jestli vás Q&A pořád baví. Mě baví. Mě na Q&A každý dostane. V momentě, kdyby mi na doporučených na YouTube vyskočily dvě videa, nějaký prostě cestování kolem světa, viděla jsem mluvící žáby a Q&A, tak já si vyberu Q&A. Asi mě prostě baví, jak je to takový jako uvolněný. No ale, je to teda life update, abych tak nějak jako, nevím, já jsem dlouho nevydala zase video, takže jsem si řekla, že než tam začnu sázet jako nějaký vlogy a tak, tak nejdřív si prostě takhle sednu a budu mluvit. Jako úplně první věc bych tady chtěla říct TikTok, protože já jsem teďkom doma, nejsem v Praze, protože rodina je na dovolený někde v Brně a já jsem nechtěla jet, takže tady hlídám psa a starám se tak nějak o dům a nudím se tady. Tak jsem tady natočila pár TikToků a natočila jsem jeden trend, kdy vlastně vy říkáte něco, na co se vás jakoby lidi často ptají a říkáte tam odpovědi na to. A je to fakt trend, je to prostě věc, kterou já jsem přemýšlela, co bych jako vyzdvihla jako to, co, o čem tam chci mluvit, na co chci odpovídat. A vybrala jsem náš dům. Tady to jako, tady to máte. A napsala jsem tam jako, že náš velký dům, jako haha, ale je to prostě fakt braný jako sranda, v pozovkách chápu, že jako na to můžete říct, jako, že to není vtipný, ale je to braný tak, že mě nic jiného nenapadlo. A pane bože, ten TikTok je tam den a má 250 000 zhlédnutí. Vím, že to není úplně těžký mít klidně jako milion zhlédnutí na TikToku, ale pro mě to je jako si co? A hlavně lidi to hrozně hejtí. Já jsem doposud vlastně nikdy se úplně přímo nesetkala s takhle ostrou kritikou na sociálních sítích, na YouTube, na TikToku. 80% těch komentářů tam jsou negativní s tím, že flexím, že to není ani můj dům, že to je dům mých rodičů. A tak, a já si teda řekám, že za první do popisku jsem napsala, aby to lidi spíš brali jako vtip, že to není jako vyloženě můj flex a lidi to přesto nechápou a je strašně krásný teda vidět lidi, kteří mě znají takhle z YouTube nebo od někať už z dřívejška a vědí, že nejsem prostě žádný namyšlený fakán, který jako flexí domem svých rodičů, ale že to je prostě jenom pro ten trend. Takže pokud mě nesledujete na TikToku, tak tady takhle se jmenuji Monica Ryhová a protože Monica Ryhová je zabraný mnou, Monica Ryhová s podtržítkem je zabraný taky mnou, to je ten účet, co mi smazali. Druhý update, který jsem vlastně včera tak nějak poprvé oficiálně zveřejnila, je můj nový vztah. Mám kluka. Já jsem si všimla takový zvláštní věci v mém životě, že já mám vždycky kluka pod cca roce a půl. Svůj první vztah jsem měla v 18. Až, pro někoho je to až, pro někoho je to teprve, nevím, jako svůj první vážný vztah. Ten jsem měla rok, potom jsem měla rok a půl pauzu a našla jsem si druhýho kluka, rozešli jsme se, a zase rok a půl pauza a nový vztah. My už jsme spolu nějakou dobu a je zajímavý, že my jsme to chvilku neřekli vůbec nikomu, ani našim jako úplně nejbližším lidem, ani my jsme sami nevěděli, co přesně jako to je mezi námi. Vlastně teď, až asi před 2 měsícema jsme to řekli našim kamarádům a teď to říkám vám, ale už to tak nějak jako táhneme dlouho. Nebo další dobu, no, další dobu, než by člověk řekl. A já strašně moc bych chtěla, aby jsme spolu natočili video. Natočila bych s ním boyfriendek, ale on nechce, on strašně nechce, protože on teď nemá ani Instagram, nebo má prostě takový pochybnej, ale ten jako nebudu ani zveřejňovat, protože jako nesouhlasím s ním.
Takže pokud byste chtěli, a já doufám, že chcete, protože já to hrozně chci, aby jsme natočili spolu video, bylo by to něco jako boyfriend tag nebo nějaký jako Q&A, jak jste se poznali. Myslím si, že by se nechal přemluvit, pokud byste to napsali vy do komentářů, takže pokud byste chtěli video s Janem, tak mi napište prosím do komentářů, že ho chcete a já ho přinutím. Takže to je tohleto, Marica má vztah, ty vole. Asi 4 měsíce nazpět, když už jsme spolu byli, ale ještě neoficiálně, tak jsem dávala na Instagram anketu, jestli si myslíte, že jsem zadaná a asi 95% bylo, že ne. Že prostě nejsi zadaná, single forever, happy single life. A já mám celkově pocit, ale že je teď zadaných strašně moc lidí. Další věc, jsem očkovaná. Ještě tak 4 měsíce nazpět jsem nevěděla, jestli se nechávám očkovat. To bylo taky vtipný, protože já jsem se o tom bavila s mamkou, která mi jako až jako chtěla zakázat, abych se nechala očkovat, protože se bála nějakých dlouhodobých vedlejších účinků. A já jsem pořád říkala jako ne, jako to bude dobrý a já si kolem toho něco načtu. Potom jsme se s mamkou viděli asi o měsíc potom, jak jsem nadhodila téma očkování a ona, no, já už mám první dávku v sobě. A já jsem ještě jako před měsícem říkala, že jako se nemám očkovat. A ona, já jsem mluvila s jednou paní, no, takže nějak jsme se prostě řekli, že se necháme všichni naočkovat. Teďkom asi před 5 dny jsem byla na druhý dávce, Pfizer. Popravdě, jako, já jsem měla první dávku úplně skvělou, já jsem o tom nevěděla, jenom mě teda trošku bolela ruka, že jsem ji jako zvedla takhle maximálně, ale jinak úplně v pohodě všechno. Potom jsem sebevědomě nakráčela na druhou dávku a to mě úplně jako skolilo. Hlavně teda v den té vakcinace, tak jsem byla úplně v pohodě. A potom druhý den já jsem se probudila do horečky, já jsem pocit, že i krk mě bolí, tělo hrozně unavený, svaly mě bolely, fakt jako úplně strašná věc. A v neděli já jsem měla pocit, že jsem se probudila do jiného těla. Najednou po nemoci nebyly ani památky. No, takže mi můžete když tak napsat do komentářů, pokud jste se nechali očkovat, jaký jste měli ten druhý den, teda druhou dávku. Jo, a říkám to takhle vlastně vám proto, abyste si fakt jako naplánovali volno, tak 2 dny potom ještě a nešli jako třeba do práce druhý den. Čtvrtý takovej bod, který tady mám, je práce, protože jsem si našla práci a je to vlastně poprvé, co tak nějak jako v podstatě pracuju v oboru, dá se říct, protože jak víte, studuju VŠE, dělám ve finančním poradenství, jsem asistentka, ale moje práce obnáší to, že vyplňuji formuláře, klienty zadat do systému, ze systému vybrat data zase jinam. Tak tohle je moje náplň práce teďkom a musím říct, že mě to baví. Ještě před rokem jsem tak nějak tomu vzdorovala a říkala, já nevím, já se čumím jako paní, která tam jde, pardon, budu se koukat sem. Ještě před rokem jsem vlastně říkala, že nechci práci v oboru, nebo ne, že nechci, ale necítila jsem se na to, asi zrala a nechtěla se mi pracovat, spíš jsem chtěla jako nějaký jednorázovky. Ale teď jsem vlastně za to hrozně ráda, že už v úvozovkách nepracuju rukama a to třeba jako dělala jsem různý hostesky, tak to taky beru jako práci rukama, že jako přitom úplně nepoužíváte mozek. Ale tentokrát ta práce obnáší už přemýšlení a vyplňování a dělání prostě tabulek a práce na počítači. A zjistila jsem, že mě to baví. A nějak jako cítím, že mě to trošku jako tvaruje jako člověka, že už nejsem prostě člověk, který opět hovnu a jako maximálně vám umí prodat jako voňavku, jako hosteska a nebo tady něco kecá na YouTube, ale že už se trošku začínám orientovat i v tom finančním světě a že je super, že to studuju a zároveň už v tom trošku pracuju. Takže jo. A poslední věc, tady mám naše bydlení. Já o tomhle tom chystám samostatný video. Co se týče toho bydlení, chystám 2 videa. První je srovnání koleje a bytu. Už to konečně můžu natočit. Já už 3 roky čekám na to, až budu moct natočit kolej versus byt, ale za to posud jsem jako na bytě nebydlela. Takže už to konečně můžu natočit. A druhá věc, co chci natočit, je jaký to vlastně je bydlení s kamarádama. Protože ono to zní skvěle, já jsem se na to strašně těšila. Vlastně jako od té doby, co jsem zjistila, že existuje vysoká škola a že bydlíte pak v jiném městě, tak jsem chtěla bydlet s kamarádama. Ale upřímně, dokáže vás to dost rozhádat i s lidma, se kterýma byste neřekli, že se můžete pohádat. A je to úplně jako zase jiná zkušenost vídání se s těma lidma, než když se prostě vídáte jenom. No, já to budu říkat o tom v tom samostatném videu. Těším se na to, až to natočím. A asi si tam i pozvu ty lidi, se kterými bydlím, aby taky řekli svůj názor trošku. To je asi tak nějak ve zkratce, co se mi teďkom jako děje v životě. Overall se mám dobře. Ne, že by se někdo ptal, to je taky by the way nejčastější komentář pod tím videem kontroverzním na TikToku.
Kdo se ptal? Nikdo! Kdo se ptá na internetu? Nikdo! Všichni říkáme věci jen tak, protože to tak cítíme. Taky bych ráda řekla nějaký update k mému hereckému životu, ale ticho po pěšině. A v září, doufejme, poletíme do Barcelony. Vlastně úplně ta stejná skvadra, jako jsme letěli do Říma, tak tentokrát letíme do Barcelony. A zase bych z toho chtěla točit vlog. Nevím teda, jestli úplně jako z každého dne, protože popravdě to bylo hodně náročné, bylo to pak náročné stříhat, ale rozhodně nějaký video z toho bude. Strašně se těším, doufám, že normálně všechno bude v pohodě, že mi stačí ty dvě očkování, protože vole, ty strašej se třetím. To už jako podle mě by mě to zabilo. A tak no, takže to letím v září a snad ten svět nějak vydrží. A to je všechno, takže mějte se krásně. Napište mi, jestli chcete to video s Janem. A těšte se zase na normální videa tak nějak, protože už se to všechno tak nějak usedlo, mám pocit, a jsem ready na to tvořit. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se opět v vašem videu.